Francesco Potenza. Pro většinu lidí, co dohráli druhou Mafii, jen smrdlavá mrtvola v kufru, kterou jsme museli zakopat nedaleko planetária. Avšak tato postava toho skrývá opravdu mnoho zajímavého ze své minulosti, a to hlavně díky jedné věci. Před vydáním druhé Mafie jste si mohli, dalo by se říci, zahrát takovou menší hru, ve které jste hráli za agenta FBI Francesca Potenzu. A v této menší hře se nám prozradil i jeho příběh, který předpokládám, že na rozdíl od jiných postav ne každý zná. Také nutné dodat, že v této hře jsme získávali za odměnu i různé screenshoty z tehdy ještě nevydané druhé Mafie. Ale to tu dnes řešit nebudeme a jdeme si pěkně po pořadě povyprávět příběh Francesca Potenzy, zvaného Frankieho Potce. Jmenuji se Francesco Potenza a jsem agentem FBI. Právě teď sedím ve své kanceláři a jelikož není úplně co dělat a venku prší, rozhodl jsem se napsat svůj příběh do tohoto sešitu, který ty právě čteš. V poslední době makám na jednom případu týkající se organizovaného zločinu tady v Empire Bay. A to z důvodu toho, že ředitel FBI J. Edgar Hoover popíral existenci již zmíněného organizovaného zločinu. A já jsem ten, co ho má přesvědčit různými důkazy o pravém opaku. Začal jsem tak, že jsem se díky všem možným informacím dozvěděl o, dalo by se říci, menších rybách. Jako je Harry, prodejce zbraní v Kingstonu, Giuseppe, velice talentovaný a asi nejlepší kasař v Empire Bay, a nakonec skorumpovaný šéf odboru Derek Papalardo. Mé první setkání s lidmi zapletenými v tomto svinstvu bylo ve Freddyho baru. Nesetkal jsem se tam s nikým významnějším, pouze jen s pár z lidičkama pracujících pro Giuseppe General Store. Ale nějak jsem začít musel. A tohle mi připadalo jako vcelku dobrý start. Potom, co jsem si získal důvěru těchto zlodějčků, mi byla konečně ukázána pravá tvář Giuseppeho obchodu. Všechno to, co viděl normální smrtelník, byla jen zástěrka. Ve skutečnosti to byl černý trh s falešnými doklady, zbraněmi a bůh ví s čím vším dalším. Poté mě ti samí lidé seznámili s Charliem, majitelem téměř všech benzínek ve městě, a Mikem Ruskym. Na první pohled majitelem šrotiště, ale ve skutečnosti je to spíše majitel místa, kde se odstraní všechny důkazy, co jsou zapotřebí zlikvidovat. Mým prvním úkolem v této branži bylo pomoci ukrást auto členovi rodiny Clemente Henrymu Tomasinovi, ke kterému jsem měl za úkol z jiné strany zákona získat jeho důvěru. Ku podivu jsem ji získal dříve, než jsem sám čekal, a byl jsem představen hotelu Empire Arms s ostatním členům této mafiánské rodiny. A začal jsem jako ubohý pěšák. Po čase mě šoupli na Clementeho jatka, kde jsem byl svědkem brutálního umučení Silvia Palmieriho, což byl člen rodiny Clemente a zároveň manžel sestřenice člena rodiny, ke které se ještě dostaneme, Eddieho Scarpy. Ještě k tomu všemu mě před zapitím Silvia Alberto Clemente obvinil ze špionáže pro nepřátelskou rodinu. V tuto chvíli jsem věděl, že musím začít něco dělat, jinak nedopadnu o nic lépe jak Silvio. A tak jsem se pokusil dostat k Eddiemu Scarpovi. Měl jsem schované eso v rukávu a tím esem byl právě Silvio, jelikož jsem věděl, že jakákoliv potvrzená informace mi zajistí aspoň kapku důvěry u Eddieho. Ten i přesto, že mi s tím, jak to bylo se Silviem, věřil, potřeboval nutně najít nějaký důkaz. A kdo jiný ho měl obstarat než já. Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem ho zajistil. Nakonec jsem ho díky svým předešlým zkušenostem dostal z trezoru Alberta Clementeho. Konkrétně jsem našel zakrvácenou peněženku, která patřila Silviovi. Tato peněženka od krve byla mojí vstupenkou do organizace Falcone. Za nedlouho potom se stala jedna věc, co mi zrovna nevykouzlila úsměv na tváři, jelikož moje operace byla oficiálně odříznuta od veškerého oprávnění a mým jediným úkolem bylo vytvořit rozruch mezi gengy. A tak jsem zamířil do ulic, převážně mezi bombery, a seznámil jsem se s jedním chlapem jménem Eric. Ten mi pomáhá rychleji poznat a pochopit život na ulici. Když se o tomto a mých činnostech na ulici dozvěděl Eddie, byl fascinován. A vymyslel spoustu plánů a společně s nimi i spousty rozkazů pro mě. Jeden z nich byl třeba dostat informace pomocí mučení z nějakého Jimmyho. Jeho mrtvoli jsem se pak musel dobře zbavit a věřte mi, nebyla to zrovna příjemná záležitost. Poté jsem mezi tři hlavní rodiny v Empire Bay posílal ve většině případů falešné poplašné informace o různých zradách a podobně. Ano, vytvořilo to trochu chaos, ale skoro každý v organizaci byl pěkně pod dohledem a to mě celkem zavařilo. A to nejen kvůli tomu, že jsem agentem FBI. Ale tak Eddie mohl zjistit třeba mé jiné problémy, co jsem způsobil v organizaci. A tak jsem poprosil kolegy z FBI, aby mě z této situace dostali na dobro pryč. Což podle nich už bohužel nešlo a dali mi riskantní plán. Dát bombu pod auto šéfovi rodiny Falcone, Karlu Falconemu. A to dopadlo katastrofálně.
ale naštěstí se mi vina podařila schodit na někoho jiného a Eddie a spol to sežrali s navijákem. Poté už celkem víme, jak Frankie dopadl. I když Eddie uvěřil jeho výmyslům, dostalo se na povrch, že Frankie skimuloval jeho dodávku s falešnými penězi. A za toho čekal krutý trest a musel být zavražděn. A zbytek už máme možnost vidět v kapitole 7. Vzpomínka na Francesca Potenzu, kde při cestě z bordelu musíme pohřbit jeho tělo. A to bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa.